jsme jenom jet nahoře. Nic zvláštního. Ale to bychom to nebyli my, kdyby se všechno totálně neskomplikovalo. Dávejte like, odběr, napište mi do komentářů, kde jste letos byli na horách vy, nebo kam se chystáte, nebo kam byste nejradši jeli, a my jdeme na. Je začátek roku a situace je následující. Chceme jet do Rakouska. Rakouský hory jsou super. Rakouská opatření už tolik ne. Rakousko neschvaluje očkování vakcínou Johnson & Johnson, všichni máme Pfizer nebo Modernu. A pak je tady můj brácha David. Davidova třída plánovala maturák a aby se David na svůj vlastní maturitní ples mohl vůbec podívat, potřeboval očkování. A protože dvoudávkovýho Pfizera už nestíhal, šel na Johnson & Johnson, což jsou dvě dávky v jednom pigáru. Takže skipnul čekání na druhou dávku a za pár týdnů měl v tečce zelenou fajfku. Yeah! Všechno bylo skvělý, Davidova maturák proběhl parádně a poslední dvě věty byly totální lež. Asi 24 hodin před Davidovou maturákem proběhla tisková konference vlády a ta všechny maturitní plesy zakázala. Takže ten hlavní důvod, proč šel David vůbec na očkování, byl totálně v trapu. Nevadí! Termín maturáku se přesunul čirou náhodou na datum, kdy koncertuje v Praze kapela My Chemical Romance a já nakoupil lístky za 14 000, ale to nevadí! V Německu přece nemůžou mít tak debilní opatření, pojedeme nahory tam! Dámy a pánové, teprve teď začne mít náš příběh koule, vítám vás u Creepovy lyžařské kroniky, začínáme. Čtvrtek 7.00, celá posádka se nalodila do aut, včetně veškeré bagáže, vyrážíme. 10.00, po třech hodinách jízdy úspěšně překračujeme německé hranice. 10.08, dochází nám, že jsme se úplně vykašlali na průzkum německých opatření, protože jsou přehledný asi jako ta naše. Jdeme to napravit. Ty vole, nemají nedovřený dveře. Ne, oni jsou rozbití. 10.11. Zjišťujeme, že Německo taky neschvaluje vakcíny Johnson & Johnson, neboť jim to asi zní příliš americky, protože takovej Pfizer je tam úplně v pohodě. 10.15. Volá maminka. Na webovkách píšou, že pro vstup do lyžařských areálů je očkování povinné. David je z německého hlediska neočkován. David přichází z rizikové země. David je podvratný živel. David by měl být následující týden zavřený na pokoji a teprve potom může na test. David nemůže do obchodu. David nemůže do restaurace. David může jít do prde. Vy jste úplně debilní. Proč jste se to nezjistili předem? To jako David teďka pojede domů vlakem. No jo, vlastně on nemůže, protože nemá Pfizer. Mami, jestli se z nás hodláš dělat akorát kozy a nemáš jak nám pomoci, tak to můžeš rovnou zavěsit, protože my tady teďka řešíme docela stresovou situaci a tímhletím přístupem nám rozhodně nepomáháš. Ona to fakt zavěsila. 13.00 dorážíme na hotel. Co když nám budou chtít skenovat QR kódy s očkováním? Ha! Nebudou, protože jsme si zařídili Airbnb a ta milá, hodná paní s indickým přízvukem, co onu ubikaci vlastnila, nám akorát dala číselný kombinace k zámku. Vítám vás na Baxensteinu. Pozitivního. Tak, Davide, týky jsou tady okolky. Zastavím si největší pokoj. Hele, Davide, tady se budeš koukat na ten okej. Já věděl, že ten laptop mám vzít, ale nevzal. Vidím, že tady je jenom jeden záchod, tak ten si zabírám. Davide, proč nemáš respirátor? Kolik je tady lůžek, prosím tě? Tady jsou 2, 3, 4, dále jsem viděla taky pár a... V té místnosti Boraš spát nebude, protože tady to je to otevřený a všichni se slyšeli jak chrápe, takže... Bordík, švinka, dole, na paládě. Tohle není klínovec, Áďo. Ty ti říkáš, že tohle to je to malý. No ale to není klínovec. Všechny dveře v tom baráku byly na kódy. Dokonce i když jsme platili, tak nám ta paní na dálku přes internet odemkla dveře do její kanceláře, kam jsme přišli a ona nás telefonicky instruovala o tom, kam máme dát cash, do který kasičky, a celou dobu nás přitom pozorovala kamerou přimontovanou ke stropu. Tu ženskou jsme IRL vlastně ani jednou neviděli. Začínáme osnovat plán, kterak dostat Davida do ski areálu. Co když více vole ski pas online kaufen? To ti moc nepomůže, to pořád budou chtít jako vidět. Přistupný. Ale tak co se při nejhorším stane? Prostě Davida při nejhorším vyhmátnou a půjde do prdele. Daj mu pokutu obrovskou a... Daj mu pokutu? Jo, protože momentálně máme být v karanténě. Momentálně máme být všichni v karanténě, bych chtěl říct. Dokud si nevyplníme ten formulář? Ano. Tak to je problém. Rozhodli jsme se, že lyžovat vyrazíme až další den. Teď to začne být zajímavé. Pátek 8.00. Z nádherných Alp jsou vidět jen ty nižší části. Vše nad 20 metrů je v absolutní mlze. Vrcholky tak nádherných hor, jejichž krásu jsme včera oslavovali, pohltila bílá tma. Venku prší a mrzne. Je fakt hnusně. Kluci se šli koupat do jezera. Odešli v sestavě Boreš, Jonáš, Jerry. Zdali se vrátí všichni, se doufám brzy dozvíme. Psychicky zdravá část výpravy plus já zůstává na základně a spí. Pokud si píšete scénáře,
a texty do videí, do mobilu a ne do zápisníku na papír, pak nejste ti správní pankáč. Za mě je sprcha naprosto parádní, naprosto v pořádku. Tento hotel nemá konkurenci. A co to sakra děláte? Když se dneska máte, Martin. Ale skvělý, cítím, že mám o 100% více soukromí, než je zavřela. Mně si třeba připadám jako v kostele. Jako ve zpovědnici. No jasně. Dobře, se rozpovídej se ze svých hříchů. Já jsem si dneska dělala křupínky, takže jsem tam dala nejdřív mlíko. Dobře, já jsem chtěl spíš mluvit o tom, že se ti líbí holky. 11:00, bílá tma byla poražena a my vyrážíme směr lyžařské středisko. Kámo, frajer šlape přes cože? Kámo, cože? Teprve teď se ukáže, jestli David stráví příjemný čas s partou, nebo se bude po celou dobu naší výpravy cítit jako třídní vyvrhel, a.k.a. ten klučina z oddělení u dveří, který stále nepochopil koncept deodorantu a tak trošku smrdí, takže se s ním nikdo moc nechce bavit a učitel tělocviku ho dává vždycky do týmu k těm, co dělají největší bordel, aby se jim pomstil. Byly dvě možnosti, kde zakoupit skipasy. Možnost A, malé nádraží, ze kterého pravidelně vyrážel vláček přesouvající lyžaře na vrchol hory, kde byl ten hlavní areál, tam se lyžoval. Možnost B, stanice macaté lanovky, do které se vešlo ranec lidí, co měla úplně stejný cíl jako vláček. Volíme možnost A, je totiž blíže k parkovišti. 11:10, divička vyráží na průzkum k pokladně. 11:12, je to v prdeli, protože paní na pokladně chce vidět QR kód. Pokud naskenuje ten Davidovo, vyjede jí jako neplatný a David může jet na lyžích maximálně zpátky na hotel. Posílám Davidovi screenshot mého vlastního QR kódu a potají mu do kapsy vkládám svůj vlastní řidičák, aby když tak měl jak prokázat identitu. Blížíme se k pokladně. Paní chce vidět testy. Vytahujeme mobily. Nervózní pohledy. Krevní tlak stoupá. Mám trošku hlad. Paní vytahuje skener. Skáza se blíží. To není skener, to je terminál na placení kartou. Paní měla asi QR čtečky v očích, protože kontrolovala klasicky stylem kouknu a vidím. Dochází mi, že já vůbec nevím, co bychom dělali, kdyby se paní fakt rozhodla kontrolovat občanky a David by se prokázal tím mým řidičákem. Jestli bychom to hráli na to, že s bráchou vypadáme úplně stejně a jmenujeme se úplně stejně a naše vzezření je na dokladech úplně stejný. Každopádně jsem si říkal, že v nastalém chaosu by to asi zvýšilo naše šance na provedení nějakých brikulí s těma skipasama. Každopádně skipasy jsme dostali. A protože vláček jel do toho hlavního centra až za hodinu, tak jsme si řekli, že využijeme lanovku. A teprve v tenhle moment nám došlo, jakou jsme měli klik. Ve stanici lanovky jsme si totiž ty skipasy mohli koupit taky, ale už u vchodu nás přivítal obrovský nápis, že si máme připravit QR kódy s certifikátem a průkaz totožnosti, protože budou kontrolovat. O pár kroků dál uvnitř byly pokladny a já vám říkám, že to tam vypadalo jako na gestapo. Teda respektive jsme se tam aspoň tak cítili. A k těm přepážkám jsme se ani nepřiblížili, protože z pohledu těch prodavačů, co tam byli, nám bylo úplně jasný, že tyhle lidi ty QR kódy, ty certifikáty budou chtít vidět v kombinaci s průkazy totožnosti, což mohlo v Davidovo případě přerůst v novinový článek o pašování lidí a falšování identity. Takže jsme kolem pokladen elegantně prošli, prolezli turniketama a potom vyjeli lanovkou, hurá nahoru a lyžovali. Až na to, že ani tady zdaleka nekončíme. Ale teď hustá montáž. Je čas hoplovat kopečky. Skvělý, parádní lyžování. Možná stojí za zmínku, že v celém areálu nebyla ten den skoro ani noha, protože byl pracovní den. Jenomže pak přišla všude lidi. A aby se člověk dostal k macaté lanovce a potom nahoru, musel vyčekat dlouhou frontu, na jejímž konci stál člověk s QR čtečkou. A všichni v té frontě drželi v jedné ruce mobil s připraveným kódem a v druhé ruce občanku, aby dokázali, že ten kód je fakt její. Všichni byli lehonce nervózní. Všichni začali vymýšlet plán, co jako teďka budeme s tím Davidem dělat. A pak tu byl samotný David. Ten se chopil svého skipasu a mává je onou kartičkou nad hlavou, skipnul celou tu řadu čekajících lidí a prošel naprosto sebevědomě kolem těch, co kontrolovali, s výrazem ve tváři, který jasně a zřetelně říkal: já už ten skipas mám, snad mě vy dementi nebudete buzerovat znova.
ty vole, a ono to fakt vyšlo. Úplně v pohodě ho pustili. A nás všechny ostatní tak. Další parádní den lyžování, který jsme si navíc podle mě užili mnohem více, vzhledem k tomu, jakým utrpením jsme si předtím prošli, jakou nervozitu a strach jsme prožili. V životě jsme si my a hlavně David takovýhle lyžovačky tolik nevážili. Jenomže tu je ještě jedna velmi důležitá, možná nejdůležitější věc, která se stala. Těsně před odjezdem, když už měli všichni zbaleno 5 nebo 10 minut do checkoutu, Áďa tam ještě na poslední chvíli huronsky čistí masnotu z toho skleněného stolu, na který jsme všichni jedli. Přesně v ten moment se stalo tohle. Tak Áďo, úklid pokoje je naše vizitka. Co bychom se starali o to, jestli máme masnej stůl, když jsme jim rozhrdali z vrchu? Jak se to stalo? Já jsem se takhle, počkej. Čočky, jo. Už to jako dloubnu toho boka. Já jsem cítil, jak něco pohladilo po zadečku. Ale nejednou... Musíme říct, že už byly rozbitý ty dveře a tykom prostě jenom spadly. Checkout v 10.30? Za 10 minut? Ty jsi se rozhodl, že budeš provozovat curling, nebo proč tady taháš to koště? No Pavlovi jim se to nevydařilo, tak se trénujeme silnášem na příští lonkářku. Díky moc, že jste se koukali, dávejte lajky, odběry do komentářů, mi napište, jakou nejhorší věc jste vy v poslední době rozbili. Udělejte screenshot z té části videa, která se mi líbila úplně nejvíc, co ty si na mojí označte mě, dám vás do videa. V pohodě, mami, klidně už můžeš jakoby nahoru, není problém. Pořizujte knížku. Používejte vaše rodiče k propagaci, já vám hrozně moc děkuji, že jste se koukali a zatím mňau, mňau. Nadě, co ti to jako připomíná? Ale no, nevím prostě, nevím.